Zastav se na chvíli a vnímej tohle. Co když ti teď řeknu, že tenhle moment není obyčejný? Co když to není jen další video, které si náhodně otevřel, ale přesný bod v čase, na který jsi byl veden? Protože dnes ti neřeknu něco jednoduchého. Neřeknu ti, tvoje požehnání přichází. Řeknu ti něco těžšího a zároveň pravdivějšího. To, co pro tebe bylo připravené, už dávno připravené je. Ten delay, to čekání. Nikdy nebylo o tom, že by Bůh váhal. Bylo to o něčem mnohem hlubším, o tvé schopnosti přijmout. Možná si modlil, možná si věřil, možná si to pustil a pak znovu držel a pak zase pustil. A přesto se nic nedělo. A někde hluboko v tobě začala vznikat otázka, proč to trvá tak dlouho? Dnes ti na to odpovím. Ale ne tak, jak čekáš, protože to, co se děje právě teď, není jen další fáze. Je to okno, 48 hodin, ne jako hrozba, ale jako průchod. Moment, kdy se něco, co bylo roky budované, stává konečně přijatelné. A pokud zůstaneš až do konce, pochopíš, proč se čekalo, co se v tobě celou dobu formovalo, a hlavně, co musíš otevřít, ne udělat. Ale nejdřív ti položím jednu otázku. Co když to, co tě blokuje, není absence požehnání, ale ochranná zeď, kterou si postavil, aby ses už nikdy nesklamal? K tomu se ještě vrátíme. Teď jen vnímej. Pokud to s tebou rezonuje, napiš do komentářů 888. Ne jako trend, ale jako potvrzení. A jestli tě tyhle věci zajímají víc do hloubky, máme taky klub vyvolených na Hero. Sdílím tam hlubší věci, které sem ani nedávám. Odkaz máš dole v popisku. Dej like, odběr a klidně to pošli dál. Protože možná tohle není jen pro tebe. A teď pojďme jít hlouběji. Pojďme si to rozebrat. Protože většina lidí chápe čekání špatně. Myslí si, že čekání znamená, ještě to nepřišlo. Ale ve skutečnosti čekání znamená, ještě nejsi ve stavu, kde to může přistát. Představ si to jako signál. Rádio vysílá pořád, nepřestává, neslabne. Nezáleží na tom, jestli ho posloucháš nebo ne. Ale pokud máš poškozený přijímač, signál se k tobě nedostane. Ne proto, že nebyl vyslán, ale proto, že nebyl přijat. A teď poslouchej pozorně, to, co Bůh držel pro tebe, nebylo nikdy zastaveno. Bylo to vysíláno celou dobu. Jen posledních pár centimetrů mezi tím a tebou bylo blokovaných. A víš, co ten blok vytvořilo? Ne slabost, ale zkušenost. Pamatuješ si moment, kdy jsi naposledy opravdu věřil? Naplno, bez rezervy. A pak to nevyšlo? Ten pád nebyl malý a tvůj nervový systém se naučil jednu věc. Už nikdy nepůjdu naplno, radši budu trochu připravený na zklamání. To je ten trik. Začneš věřit, ale jen z 80%. Zbytek držíš zpátky, jenže vesmír, realita, Bůh, říkej tomu, jak chceš, nefunguje na napůl otevřené dveře. Buď si otevřený, nebo nejsi. A tady přichází první velké pochopení. Ten delay nebyl trest. Byla to rekonstrukce tvého přijímače. Během těch let se v tobě budovaly 3 věci, které si možná ani neuvědomuješ. První. Vnímání, discernment. Dnes už cítíš věci dřív, než se stanou. Čteš lidi, energie, situace. Tohle se nedá naučit z knihy. Tohle vzniká jen tehdy, když jsi byl několikrát spálený. Druhá. Síla bez zatvrdnutí, mohl si stvrdnout, mohl si se zavřít, mohl si říct, na tohle kašlu. Ale neudělal si to. Zůstal si otevřený. A tohle je extrémně vzácné, protože většina lidí přežije, ale ztratí schopnost cítit. Ty ne. Třetí. Kapacita nést víc než jen sebe. Tohle není jen o tobě. To, co přijde, neprojde jen tvým životem. Půjde skrz tebe dál, do lidí, které ještě ani neznáš, do situací, které se teprve formují.
Jsi přenašeč změny. A proto to nemohlo přijít dřív. A teď přichází moment, kde se to začne lámat, protože možná si říkáš, dobře, chápu, proč to trvalo. Ale proč teď? Proč zrovna 48 hodin? To není náhoda. To je něco, čemu staré civilizace říkali kairos, ne čas na hodinách, ale okamžik, který má váhu. Moment, kdy se roky přípravy zkomprimují do jednoho bodu. Joseph čekal roky. A pak jeden den, jedno ráno a všechno se změnilo. Ne proto, že měl štěstí, ale protože byl připraven přijmout. A ty jsi teď přesně na tom stejném prahu. Ale ještě něco ti musím ukázat, protože tohle jde ještě hlouběji. A jakmile to pochopíš, začneš se na sebe dívat úplně jinak. Teď se dostáváme k něčemu, co většina lidí vůbec nezná. A právě tady se propojuje spiritualita s vědou, protože to, o čem mluvíme, není jen pocit nebo víra. Je to reálný proces v tvém mozku. Tvůj mozek funguje na frekvencích. Možná jsi slyšel o beta vlnách, to je běžný stav, kdy přemýšlíš, řešíš, jsi ve stresu. Pak jsou teta, hluboký klid, meditace. A pak je tu něco, čemu se říká gamma. A tohle je klíč. Gamma je stav, kdy vnímáš víc než ostatní. Spojuješ věci, které nedávají logiku. Máš silnou intuici. Jsi napojený. Ve flow. Jinými slovy, tohle je stav, ve kterém přijímáš. A teď to nejzajímavější. Malé děti jsou v gamě přirozeně. Jsou otevřené. Nasávají realitu. Věří. Cítí. Vnímají. Ale pak přijde svět. Škola. Systém. Zklamání. Porovnávání. Tlak. A tenhle stav se postupně utlumí. Ne proto, že bys o něj přišel, ale protože byl přikrytý. To znamená, že ten přijímač, o kterém jsme mluvili, v tobě pořád je, jen není aktivní. A teď si spoj tohle všechno dohromady. Celé roky jsi procházel tlakem, učil se rozlišovat, nestratil srdce, přežil věci, které by jiné zlomily. To nebyla náhoda. To byl proces, který tě dostal na hranu, kde se může stát jedna věc, znovu otevření. A tady přichází ten paradox. To, co tě chránilo, tě zároveň blokovalo. Ta opatrnost, ten nebudu věřit moc, to držení se zpátky, to všechno je logické, ale zároveň to drží dveře jen napůl otevřené. A jak jsme si řekli, napůl otevřené dveře rovná se napůl přijaté věci. Proto těch 48 hodin není o tom, že musíš něco udělat. Je to o tom, že máš unikátní okno, kdy jsi dostatečně připravený, tlak už tě nezlomí, ale zároveň jsi ještě otevřený změně. Tohle okno se neobjevuje pořád. To je ten kairos moment. Moment, kdy to, co bylo dlouho mimo dosah, se najednou stane dosažitelné. Ne protože se změnil svět, ale protože se změnil tvůj vnitřní stav. A teď ti řeknu něco důležitého, možná to nejdůležitější z celého videa. To, co k tobě míří, není jen něco. Není to jen vztah, peníze, příležitost. Je to verze tebe, která tohle všechno dokáže unést. Proto to nemohlo přijít dřív, protože stará verze by to ztratila, zničila, nebo si myslela, že si to nezaslouží, ale tahle verze, ta, která právě teď poslouchá, už je jiná. A teď otázka, která rozhoduje všechno. Jsi ochotný se otevřít naplno? Ne 80%. Ne, uvidíme. Ale opravdu říct, jsem připraven přijmout. Protože ten moment není o tom, že to přijde k tobě. Je o tom, že ty to konečně pustíš dovnitř. A možná to bude tiché, žádný ohňostroj, žádný dramatický zlom, jen pocit, že něco konečně kliklo. A od toho momentu už nic nebude stejné. A teď to celé uzavřeme, protože tohle potřebuje být nejen pochopené, ale i ukotvené.
Zastav se ještě na chvíli a vrať se zpátky k tomu hlavnímu. Nečekal si zbytečně. Nebyl si přehlédnut. A rozhodně si nepřišel pozdě. To, co se dělo, byla příprava. Ne na něco venku, ale na tebe, který to dokáže unést. Protože pravda je jednoduchá. To, co je pro tebe, už je připravené. Otázka nikdy nebyla, jestli to přijde. Otázka byla, jsem otevřený to přijmout a právě teď jsi blíž než kdy dřív. Ne protože se změnil svět, ale protože ses změnil ty. Takže ti teď dám jednu jednoduchou věc. Nic složitého. Jen se na chvíli uvolni a v duchu nebo nahlas řekni, jsem otevřený přijmout to, co je pro mě připravené. A tentokrát to neříkej jako přání, řekni to jako rozhodnutí. Pamatuj si, tohle není konec čekání. Tohle je začátek přijímání. A možná to, co hledáš, už stojí na prahu. Jen čeká, až otevřeš. Pokud to s tebou rezonovalo, napiš dolů do komentářů znovu 888. A klidně napiš i, co cítíš. Čtu to. Sdílej to s někým, kdo teď prochází těžkým obdobím. Možná přesně tohle potřebuje slyšet. Dej like a odběr, ať ti neutečou další věci, které jdou víc do hloubky. A pokud chceš jít ještě dál, máme klub vyvolených na Hero. Dávám tam hlubší videa, dělám tam ankety, můžeš mi tam i psát a fakt si tam píšeme víc osobně. Navíc tam pro tebe mám připravený i e-book zdarma. Odkaz máš dole v popisku. A ještě jedna věc, buy me coffee. Pokud ti moje tvorba pomáhá, můžeš mě tam podpořit. A teď poslední věta. Nejsi pozadu, nejsi mimo, nejsi zapomenutý. Jsi přesně tam, kde se věci začínají měnit. A tohle může být ten moment, tak ho nepromeškej. 888